Přestat tápat v ovládání chytrého telefonu a naopak se naučit využívat jeho schopnosti naplno. To bylo smyslem kurzu, který koncem ledna proběhl v klubovně seniorů v domě s pečovatelskou službou v Praze 11. Jsme rádi, že se nám daří pro tyto akce získávat prostředky z nadačních zdrojů. Jeho městská sociální oslovuje každoročně k tomuto účelu organizaci Moudrá sovička. Jejíž lektor učí lidi používání tabletu a chytrého telefonu. A tohle je takový jednorázový kurz, 4-hodinový, kde ukazujeme základy a pak takový to, proč to ty lidi používají. Takže nějaký finty, tipy a rady pro ně, aby to s tím tak nemuseli bojovat. Se to mění v tom telefonu a potřebujete to podchytit a spoustu věcí, opravdu jsme dneska se dozvěděli úplně super, jak fotky, tak telefony, volání, zpětné volání, všechno, takže. Na hodině, skoro jako ve škole, seniori dostali sešit na poznámky, pak už přišla na řadu prezentace, vysvětlování a trénink. Tak jedeme vlastně krok po kroku, hrozně láskyplně, pomalu a trpělivě jim prostě vysvětlujeme a oni si to zkoušejí na tom zařízení a když nevědějí, tak jim ještě pomůžeme, aby hlavně oni si to sami zkusili, protože z domova jsou zvyklí, že jim to lidi vemou, opravě a vrátě a tím se nic nenaučí. Naučit se ovládat moderní technologie ale není jedinou akcí, kterou jeho městská sociální pro své seniory zajišťuje. Organizace se zaměřuje také na řadu fyzických aktivit, a to pro všechny věkové kategorie seniorů. Spolu organizujeme různé akce, výlety pro seniory, každý měsíc nabídku turistických procházek, cyklovýletů, komentovaných procházek po Praze, ale stejně tak vedeme vlastně kluby seniorů pro tu starší generaci, aby se ty lidé měli kde scházet. Informace o nejbližších plánovaných akcích jihoměstské sociální pak zájemci najdou na webových stránkách a sociální síti organizace nebo městské části. Kristýna Svobodová, Televize Praha.